A napětí kolem voleb se stupňuje. Poznal to například bývalý ministr kultury a herec Vítězslav Jandák, který nedávno veřejně podpořil Miloše Zemana. Dnes ráno někdo zaútočil na jeho dům. Podrobnosti. A jak přesně nový zákon lidi ochrání, tak to už nám řekne právě. Odporný sexuální biznis provozovala v Chebu 38letá žena. Cizincům nabízela k sexu vlastní dcery, 5letou a 7letou. Dívenky musely být po vůli i svému otčímovi. To všechno ještě matka dětí natáčela na video. Dnes nad dvojicí. Český registr dárců krvetvorných buněk pražského IKEMu zoufale schání nové dárce. Lidí, kteří se do registru hlásí a chtějí se nechat odebrat kostní dřeň, je totiž stále málo. Aktuálně čeká na operaci 43 vážně nemocných pacientů. Neuvěřitelně hazardovat se životem se rozhodl jeden amatérský kaskadér. S kamerou připevněnou na helmě ukázal, jak vypadá skok sebevraha. Skočil z několika patrového činžáku na 5 metrů vzdálenou střechu domu. Ostravský krajský soud dnes vydal příkaz k zadržení bývalého poslance Petra Wolfa, protože se vyhýbá nástupu do vězení. Policie proto dostala za úkol Wolfa najít a dopravit.